Že podíváme se do Božího slova, že prosím tě, ať nám dáváš světlo, jednáš s náma a mluvíš k našemu srdci, co potřebujeme slyšet. A bude to s Efeským ze 4. kapitoly. Kdo si to můžete si to nalistovat. A tady se píše: prosím vás tedy já, vězeň v Pánu, abyste vedli život hodný toho povolání, které jste obdrželi. S veškerou pokorou a mírností, s trpělivostí se navzájem snášeli v lásce a usilovali zachovávat jednotu ducha ve svazu pokoje. Je jedno tělo a jeden duch, jakož jste byli i vy povoláni v jedné naději svého povolání. Jeden Pán, jedna víra, jeden křest, jeden Bůh a Otec všech, ten nade všemi, skrze všechny a ve všech nás. Tak budeme pokračovat v tom textu, ale když se podíváme tady, tak je tady nejdřív prosba. Málo kdy se stává, že by Duch Svatý skrz někoho v písmu prosil, ale na několika místech to je. Pavel říká, že by mohl přikazovat. No, a my máme přikázání, milujte jedni druhé, že? Miluješ jedni druhé. Já někdy říkám, nedávno jsem byl s jednou paní slečnou a ona říkala, že ona věří v Boha, ale že nechce církev. Že věří, že něco je, ale že ona prostě, ona a církev ne. A to samozřejmě, ty můžeš vidět, že to je omyl, že to je blud, že písmo prostě ukazuje úplně jiný způsob života, že Bůh buduje církev a je to jeho dílo a on chce, aby jsme byli jednou společenství. Ale někdy, jak to předat těm druhým lidem, aby oni to uviděli, když sami třeba nečtou Biblii, anebo jí tak nevěří, nebo to tam zatím nedočetli. A já jsem mi tehdy řekl, víš, jaké je největší přikázání od Ježíše, když ho respektuje? Největší přikázání Ježíšovo. Ne. Miluj svého bližního jako sám sebe. To je druhé největší přikázání a to první? A miluj Boha, že? Miluj svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší, celou svou myslí, celou svou silou. Ale teďka se zaměřuje na to druhé, tam je miluj, že? A v Janových je napsaný, v Janových epištolách často milujte své bratry. A Ježíš říkal, já vám dávám přikázání, milujte své bratry, že? A teďka jsem se zeptal, jak miluješ své bratry, když je ani nevidíš? Jak miluješ své bratry, když je ani nevidíš? Můžeš milovat své bratry, když je nevidíš? Můžeš, na dálku. Můžeš milovat své bratry a sestry, když je nevidíš? Možná na dálku, jako nějak, jo, můžeš se za ně modlit a tak. Ale vlastně miloval by muž ženu, když by s ním vůbec nekomunikoval, nebyl? Ne. A to je úplně praktické. Takže když Bůh nám říká, že to je to přikázání, které nám dal, tak pokud já ho přijmu a v mém srdci opravdu povstane ta láska k bratřím, objeví se tam, tak já je budu milovat. Budu nějakým způsobem. Bůh ve mně způsobí tu lásku a já je budu chtít vidět, budu jim chtít nějak sloužit. A sice písmo říká, že na konci věku láska mnohých vychladne. A teď to je otázka pro tebe. Máš lásku vychladnou? Do které kategorie spadáš? Na jednom místě říká písmo jednomu sboru, že Pavel tam píše, vím o vaší lásce, kterou ve vás působí Boží duch. Vaše láska se rozhojňuje. A jinde říká, láska mnohých ochladne. Co seš ty? Co seš ty? Patříš do té kategorie, že je tvá láska ochladná. A tví bratři a sestry, kteří bojují jako ti sloni, tě nezajímají. A nebo v tobě ta Boží láska je, miluješ je. A teď Bůh nechce, aby jsme řekli, jo, já mám lásku. A třeba ho nemáme. Bůh má rád upřímnost. A ty můžeš říct Bohu,
No zase tak moc ji nemám třeba, jo? A jsi upřímný, ale Bůh to může změnit. A každopádně ti dneska to slovo může ukazovat, že pokud jsi v Bohu, tak miluješ své bratry a miluješ své sestry. A to automaticky vytváří společenství. Proto je napsané v Janově v 1.9, že když chodíme ve světle, to znamená skutečně s Bohem. Je to někdo, kdo si myslí, že chodí s Bohem? Myslí si to spoustu lidí. Myslí si to i falešní bratři a falešné sestry někdy. Oni tvrdí, my jsme bratři. A písmo o některých říká, nejsou. Já jsem o tom kázal minule. Bude to na internetu, v tom kázání, možná to nazvu léčba šokem, protože tam byly takové šokové věci ze zjevení, kdy Bůh jim říká, ty si něco myslíš, ale je to úplně jinak. Takže kdo z nás si myslí, že chodí s Bohem? Tak by měl chodit ve světle, že? Bůh je světlo, tak chodíme ve světle. A víte, co říká písmo? Že jestliže chodíme opravdu ve světle, tak máme společenství s těmi ostatními. A to tě bude soudit. Čili ve skutečnosti, pokud nemáš společenství s ostatními, a společenství není třeba, že jednou za měsíc, když může to být nějaká míra společenství. Bůh vidí hlavně srdce, jak to máš v srdci, jo? Někdo třeba to má nějakou překážku, jo? Ale normální je, když někdo uvěří, když činí pokání a opravdu učiní pokání a Bůh mu dá lásku do srdce, tak jeho život se radikálně změní. A on, když má když má Ježíše v srdci, tak on už nemůže říct, mě církev nezajímá. Protože co dělá Ježíš z církví? Co dělá Ježíš z církví? Různé věci, ale co myslíte? Já vás dneska zkouším, ale bude to na kameře, takže co víte a co nevíte? Tak nemáme ostudu, to je církev, která zná písmo. Žehnají. Ale jedním slovem, Ježíš bere církev jako svoji nevěstu a Ježíš ji. Co dělá ženich s nevěstou? Co jí on? Miluje. On ji miluje. A to je otázka pro tebe. Třeba miluješ církev? Miluješ. A církev jsou lidi, kteří oni budou. Miluješ ty své bratry? Já můžu říct za sebe, že jo? Někdy se mi nechce je milovat, někteří jsou protivní někteří, někteří se mnou třeba někdo jsou bavit. A někteří jsou zase příjemní a mají mě rádi taky. Ale Pán mi dal tu lásku a láska totiž není jenom pocit, to je rozhodnutí, to je vydání se. A láska je, že Ježíš se vydal. A ty se vydáváš bratru. Víte, včera jsem konfrontoval jednoho bratra, který přinášel podle mě velice falešné proroctví a velice falešné věci v takovém arrogantním duchu. A měl jsem pocit, že musím ho konfrontovat. Ale asi tak 3 minuty předtím, než jsem vstoupil do toho střetu a někdo miluje naplnutí, ty mu něco řekneš a řekneš mu, bratře, toto zamysli se nad tím. Toto je oblast, kterou vidím, že není v pořádku a on řekne díky a začne se modlit. A je rád, že jsme ho na něco upozornili. Ale někdy jsme v takové pozici, že když k nám přichází Bůh a dává nám korekci, tak ji nechceme slyšet. Pamatuješ si, že? Toho příkladu. A Bůh to myslí dobře, on přidává tu korekci, ale z nějakého důvodu je tam ta tvrdošínost a ten člověk to nechce slyšet. Někdy to třeba řekne mi blbě, třeba tvrdě, nebo nějak jinak. Ale on to nechce slyšet. A teďka asi 3 minuty předtím, než jsem on tam byli 3 lidé, tak se mě Bůh jakoby zeptal, nebo já jsem prožíval ve svém srdci, byl by si ochotný za ně položit život? A já jsem v první chvíli jako říkal, tak jako moc by se mi úplně nechtělo. Ale uvnitř jsem udělal to rozhodnutí a vydal jsem to srdce těm 3 tak, že jsem vnitřně si dal jakoby, že bych se jim vydal a že bych za ně položil ten život.
A pak přišel takhle ten proud, když jsem je konfrontoval a byl z toho střed. Byl z toho střed. Takový dlouho jsem neměl takový tvrdý střed s někým, kdo nechtěl tak slyšet, byl tak tvrdý a vrátil mi to jako plnou palu, jo. Pak jsme to nějak jako smírněji zakončili, ale ten první byl takový tvrdý. Ale byla tam boží láska v mém srdci předtím a to bylo dobré. Stejně tak, jako mi Bůh dával lásku k těm druhým církvem, jak jsem o tom mluvil. Se za ně modlím. A když si položíš ruku na srdce, jak často se modlíš za církev? A zjistíš, že třeba moc často ne, že máš dost svých vlastních problémů, že ani nemáš sílu se modlit za nějakou církev. A to jenom znamení, že toho ovoce na tom tvém stromě je málo. A mám pro tebe dobrou zprávu, ať to pro tebe není odsuzující. Ty nemůžeš nést ovoce sám od sebe. Toto kázání tě nemůže vybičovat, teď já budu a nevím co. Když Duch Svatý nevloží do tvého srdce ten dotek a nezačne působit ve tvém srdci tu lásku. No, ty prostě nemůžeš milovat ze své srdce, ze své síly, bez Boží milosti, nemůžeš milovat. Já jsem četl nedávno, jak znáte Emila Adama. Tak jeden člověk tam kázal, pastor Kříž, té vedoucí milosti na Slovensku, a on dal takový post, on říkal, že tam byl, že to je skutečně boží dílo a tak, že tam uzdravili nějaké lidi během té služby a říkal, nikdo neodcházel, nikdo nevyrušoval, všichni seděli počas té služby. A jak jsem si tak všiml, jak dával takový důraz na to, jo? A tam jich bylo 800 a zvali to do té služby. Říkali, že tam měli tu bázi, tomu shromáždění, nebo ten řád prostě, Bůh je i Bohem řád. Ale tím teď neříkám, že když potřebujete na záchod, že nemáte odejít, jo? To jenom tak říkám, že nikdy neuškodí, že trošku víc toho řádu a to, ať to Boží slovo může proudit k našemu srdci bez vyrušování. A když ty budeš napojený na ten kořen, on řekl, vy jste ratolesti a máte nést ovoce. Ty máš nést ovoce. Ty máš být slon, který prostě dokáže chránit stádo. A záleží na tobě, jestli poroste, anebo jestli budeš někdy tam sluňátko a i ten Emil Adam vyrostl někde, nějaká místní církve, dostával pokrm. I v uvozovkách menší služebníci, kteří nemají takový vliv, jo? Ale stojí věrně na tom místě a starají se třeba o 10-20 oveček, které jim Bůh svěřil. A je to požehnané, ale opravdu záleží na tobě. Někteří lidé nevezmou to někteří lidé nevezmou to břemeno. Takže vezmeš to Boží břemeno. On zavolal Petra a řekl mu, miluješ mě? A řekl, však víš, třikrát, že? Protože třikrát začal. On vždycky mu řekl, když mě miluješ, tak jeho úkolem bylo pas na beránky. On dokonce měl službu nejenom k ovečkám, ale k beránkům. On měl službu i k těm některým jiným pastýřům. Ale možná povolává na takové místo. A čas mezi službou a povoláním je nějaký. Je tam růst, je tam nějaká škola. Ale to povolání může přijít na začátku. Co řekl Ježíš těm svým učeníkům? Pojďte hned na začátku. Pojďte a učím z vás rybáře lidí. A tím to byla jakoby služba vytahovat je z toho smrdlavého moře světa do Božího království a starat se o ně. Že Bůh k tobě mluví a říká, že má pro tebe velkou službu. Ale
pokud ty ji zahodíš a nebudeš ji rozvíjet, tak ty můžeš mít 50 slov prorockých, že Bůh tě povolal jako pastýře nebo nějakého služebníka. A když nebudeš věrně den ze dne, týden z týdne, pokračovat ve věrnosti, myslíš, že mě se vždycky chce do církve sloužit? Ivoš mi dneska, a já říkám, těší se do církve? A Ivoš, jo, takže se těší. A já říkám, jsi na tom částečně líp než já. Protože já jsem byl tak ospaný. A já jsem se vnitřně těšil, že se uvidíme, ale něco na mě leželo, taková nějaká deka, a já jsem byl, jako, že bych spal prostě. A nešel do církve, jako, že bych spal. Ale Boží slovo říká, jdi do církve, že? Navíc, když tam sloužím, že? to je výhoda pastorů, že oni nemůžou vynechat církev. Kdyby se byl nemocný. Tak jako, tak měli bychom vědět, že nebude mocný, že? Sice se mi to stalo minulý rok, 16 dní jsem měl po modlitebních hradbách, jsem měl takový útok, že jsem byl 3 věci naraz po jedných modlitbách. A možná to bylo proto, že mě neobstoupili někteří další slony, že jsme do toho útoku šli sami. A vrátili jsme se z té modlitební a měl jsem 3 věci naraz. Třetím jsem byl v pohodě. Měl jsem 40 teploty, což jsem dlouho neměl, zánět ledvin a ještě něco. Bylo to v říjnu na Pradě, vysoké zvláštní modlitby, ale o tom teď nebudu mluvit, to je zase taky služba, kterou potřebujeme. Takže Bůh tě může povolat v skrytu a v jemnosti. Nemusíš tě povolat na nějakém bombatickém shromáždění, může tě povolat v chlívě. Ale když ti půjdeš za tím hlasem, tak se budou kolem tebe vinit věci. Ale musím tě upozornit na jednu věc. Nebude všechno podle tvých představ. Nebude všechno podle tvých představ. Jsi na to připravený? A jsi ochotný jít za Pánem, i když to nebude všechno podle tvých představ? A do té služby? To si musíš ujasnit. Ale co já můžu ti jenom vydat to svědectví, že to má cenu a že to je ta dobrá cesta. A říct ti, nezahoď to. Chytni se toho klasíku, co ti Pán dává, a drž se toho. A když si budeš držet ten vztah s Pánem a budeš poslušný, tak Bůh bude měnit ty věci. Ale něco ti to bude stát. Když čteš o následování Ježíše, on tam říká, kdo nezapře sám sebe, nevzdá se všeho, co má, nedá mě na první místo, není hoden být mým učedníkem a nenese každý den svůj kříž. Pro mě byl kříž to, že místo postele a ležení a strašnou chuť jsem měl už po těch Vánocích a potom při jezení cukroví a takové ležení. Mám chudit na bazén. Ale prostě Bůh je víc. A většinou to máme v srdci, ale může být období, kdy to nemáš v srdci, protože jsi oslabený a ani nemáš sílu jít k tomu vztahu. A tam ti může pomoct vydání se, že jsem se vydal a já prostě tam budu, protože tam Bůh ke mně mluví a budu jemu. A někdo, kdo se rozhodne a je vydaný, tak prostě může si pomoct v tom. Taky potřebuješ říct, Bože, bez tebe to nezvládnu a Bůh ti dá tu milost. A tady je napsané, že Pán říká, že prosí, aby jsme vedli život hodný toho povolání, které jsme obdrželi, s veškerou pokorou a věrností. Pokud nebudeš mít pokoru, tak tě v církvi někdo brzo naštve. Kdyby nebyl pokorný, tak se na mnoho lidí už naštvu a zabalím tuto službu. A už nejsem pastor, tak jak mnoho pastorů to vzdalo v této oblasti, v České republice. A jinde taky. Už bych nebyl pastor. Kdybych nějakým způsobem neuplatnil pokoru a i k těm lidem, kteří mě odmítli, nebo mě neměli rádi, nebo se jim na mě něco nelíbilo, nebo se mě báli, kdybych prostě neměl tu pokoru a neřekl, Bože, já jim budu sloužit přesto, že mě odmítli, protože oni jsou mé bratři, jsou mé sestry. A ani, když usilujeme o jednotu, usilujeme o dobré věci, ale pravděpodobně se setkáme i s odporem. Že někdo řekne, ne, a proč zrovna to takhle se má dělat a nedělá se to jinak. A každý má plno řečí a myslím se zachovat pokoru a hledat Boží milost v tom a jít k tomu sjednocení. A tam jsou ty zkoušky. Budeš milovat i bratry, kteří tě nemilují,
tam potřebuješ Ježíše v srdci, jinak to zabalíš. Pastor tě urazí, sestra tě urazí a naštveš se. Ale Pán říká, mějte pokoru a mírnost a dokonce trpělivost. Když jsme tady lidi, kteří řekli, vy nemáte dataprojektor, my jdeme do jiné církve. Prostě konkrétně, on vyloženě mi řekl, no, je jako dobrý, ale prostě Afon má hodně peněz, on měl koupit ten dataprojektor, ne, že se na to budeme tady skládat my a budeme tady to trvat. Už tady měl dávno být, už jsme si měli písničky tady toto promítat a prostě on mi to uvedl jako jeden z hlavních důvodů. A co to je? Dataprojektor je toto. Že tam máš jako promítání a při chvalách tam můžou být písně, aby oni to znali, jo? Což je dobrá věc. A my jsme neměli ani ten dataprojektor tehdy a rok nám trvalo, než jsme se na to našetřili. Ale já si pamatuju, to zní fakt divný důvod, možná tam byly i jiné důvody, ale on vyloženě ten klíčový, ten hlavní, co uvedl, byl prostě, že se naštval, že nebylo něco podle jeho představ, že se prostě nekoupil ten dataprojektor a když podle něho to někdo mohl koupit, jo? A jsou také různé věci, ale teď jsem u něho byl a říkal jsem mu nedávno, a on mi říká, Ježíš, to není takové, jak to bylo, že je takový ochablý. A ty, co byli se mnou, ten už se se mnou pohádal, ať se se mnou nebaví. Já jsem říkal, víš, ty jsi člověk, který chce jenom stříhat. Vidíš něco blbě na církvi a chceš stříhat. A třeba to vidíš dobře, ale povolal tě Bůh, aby si stříhal. Ty zrovna ty máš stříhat. Jo, máme napomínat se, bratři, ze svět. Jo, ale máme se milovat. A to láska buduje. Miluje, jestli miluje, tak budeš něco budovat. Písmo říká, že láska buduje. Tak to mohl koupit on třeba, když to tak chtěl. Zrovna, a zrovna on vydával, on řekl, že mě, no ne, kdybych to teď řekl, tak ho poznají na videu, tak já ale jako mohl, protože část hodně peněz dával na nějaký nešvar, ale teďka to nechci vezmat. A já jsem mu říkal, víš, církev se nejenom stříhá, ona se musí i hnojit a zalívat. A když nemáš tu vodu sám, tak nemáš čím zalívat prostě. A zvlášť v naší oblasti vidíš, jak je to prostě, že tu je málo církví a když se některé církve se tak drží ti křesťané. Nerostou ty církve tak moc. A když i v České republice, když psali o tom, kde je růst, tak když někde, i ve velkém sboru, kde měli chvály, jo, kytary, bubny, všechno, a přibylo tam 10 lidí za ten rok, tak byli rádi, že vůbec jako tam přibylo 10 lidí. Říkám, my jsme v takové situaci. To následování Ježíše je někdy, je to dobré, je to požehnané, ale je to někdy těžké. A možná někteří z vás zažívají to stejné, co já, že bych třeba radši to moje tělo, ne moje rozhodnutí, ale to moje tělo a ta duše by radši spala dneska. Fakt, já jsem prostě nebyl schopný, vlastně jsme prožili i ten střed, o kterém jsem mluvil, a i to mě vyčerpalo, jo. A já jsem, mě se chtěl prostě spát. Mě se fakt chtělo spát. A to jsem pak ještě volal, že? A jsem říkal, Božu, ty jsi na tom viděl. A Bož mě pozbudil. A já jsem říkal, dobré. Jo? Ale i kdyby mě Bož nepozbudil. A přitom mě to pozbudí. Když vás vidím, mě samotného pozbuzuje sloužit dál, když tu jsme. Když se navzájem pozbudíme a Bůh nám mluví, Bůh s náma jedná, tak vy i tím, když vy pozbuzujete ty další slony. A vlastně, když zůstáváme věrní, tak po nějaké době můžeme vidět to ovoce. A dokonce i na místě, které je v uvozovkách, já nechci teď vyznávat, že Česká republika je tvrdá, jo? Ale ta realita prostě je taková, že znovu ty sbory nerostou tak rychle. A některé stagnují, a některé se dokonce rozpadly. Takže jsme v takovém období, že to křesťanství není jenom haleluja, jo, spasení, sláva i moc, a radujeme se jenom. Není to jenom ta radost. Je to někdy a bude to někdy tvrdá práce. Já nemám sílu na tvrdou práci. Bůh ti dá tu sílu na tu tvrdou práci, ale musíš být napojený na něm, jak jsem mluvil na tom začátku. Napojovat se na něm, růst. A vyrosteš silného slona. Boží vůle pro tebe, aby ne teď nevíte, co znamená silný slon, ale vy víte. Bůh chce, abys byl silný slon.
bude na tobě záležet. Takže trpělivostní se navzájem snášeli v lásce. Máme se snášet. Ten je takovej, ten je onakej, ten mluví tak. A to neznamená, že někdo bude furt drzej a my ho budeme tolerovat. Ne, my mu třeba řekneme, hele, ty musíš trošku srovnat. Ale tím se brousíme. A ne, zrovna ty mi to budeš říkat, jo? Ty prostě, ty se taky, ty ještě děláš něco horšího, děláš tam to a mě budeš poučovat. No a už to jede. A tam se prostě ty charaktery lámou. A my zjistíme, že potřebujeme Ježíše, aby jsme se nehádali, že to je zázrak, aby ta jednota ducha byla zachována. Ale, a to je to poselství dnešní, Bůh říká, navzájem se snášíte v té lásce. Na tom se ti nelíbí uši, na tom se ti nelíbí oblečení, na tom se ti nelíbí, jak přišla nebo mluví. Ale tady Bůh neříká, že to máš posuzovat jak ve světě. A už to jde, jo? Usilujte zachovávat jednotu ducha ve svazku pokoje. Máš usilovat o jednotu s těmi ostatními křesťany. Protože v té jednotě je něco, co nás všechny posiluje. Je jedno tělo, jeden duch, jakož jste byli povoláni k jedné naději, jeden Pán, jedna víra, jeden křest, jeden Bůh a tak dále. A teď ještě zkusím v rychlosti tuhle část. Asi to nebudu číst celý, protože nechci to natáhnout díl už to kázání nějak příliš, ale dál v té 4. kapitole se mluví, že Ježíš vyšel a rozdal dary lidem. Vy jste na Vánoce dávali dárky, je to tak? A všechny dárky, co jste dali, jak byly přijaty? Všichni se radovali? Super. Já jsem viděl takové video, kde dostali třeba na a takový prostě zklamaný tváře a tak, jo? Prostě někdy rozmazaný děcka prostě. A tady Bůh říká, že nám dal zvláštní dary. On nám dává spasení, dává duchovní dary, ale tady mluví o něčem jiném. Každému říká, byla dána milost, každému z nás, to by byla dána milost, to by byla dána milost, podle Kristova obdarování. A tím si máme navzájem sloužit tou milostí, pozbuzovat se. Ale tady je napsané, ten, jenž se stoupil, je také ten, jenž vystoupil vysoko nad všechna nebesa, aby naplnil všecko. A on dal jedny apoštoly, jiné proroky, některé evangelisty, jiné pastýře a učitele, aby připravili svaté k dílu služby k vybudování těla Kristova. Dokud nedospějeme všichni k jednotě víry a plného poznání Syna Božího, dospělého muže, v míru postavy Kristovy plnosti. Abychom již více nebyli jako děti, zmítáni vlnami a hnání každým větrem učení v lidské nestálosti, v chytráctví, na stražené cestě v budu, nýbrž abychom byli pravdiví v lásce a rostli všemi způsoby v toho, který je hlavou v Krista. Z něho celé tělo spojované a držené pohromadě s pomocí každého kloubu, podpory, tak jako stebate, která je podle činnosti a míry jedné každé části, tak si to přečtěte, bere výživu pro svůj růst ke svému vybudování v lásce. Já jsem to přečetl už velice rychle, protože se snažím teď trošičku zrychlit, aby to už, protože jsme pouštili na začátku trošku díl, ty chvály jsme měli díl a tak, takže nechci to natáhnout přes příliš. Ale všimněte si jedné věci. On je hlava. Ty můžeš být v církvi a nebýt napojen na hlavu, ale to je jako dost blbý. A když jsi napojen na hlavu, kterou je Ježíš, tak ti to přivede do kontaktu s tím tělem. Když odřížeš tu ruku nebo prst, tak ona prostě ta ruka nebude fungovat bez toho těla. Že? Chviličku možná bude ještě, nezhníje to hnedka. Kluci, hej, Miško, hej. Ještě si sedněte, my ještě chvíli pokračujeme. Jedna klíčová věc tady je jedna klíčová věc je budování.
dělá radost něco budovat. Písmo říká, že láska buduje. A každý křesťan tady, je to napsáno v Biblii, má být připravován k tomu, aby budoval tělo Kristovo, čímž je církev. Co je to společenství v německé Biblii, kterou teď čtu, mají napsaný na těchto místech, kde je budovat, tak oni mají napsaný budovat Gemeinde. Jo? A Gemeinde je společenství. A teď si polož otázku. Seš v této boží vůli? Seš už tam. Dovolil si Bohu za ten svůj život. Jsme rádi za Emila Adama. Dělá Emil Adam to, že buduje společenství? Dělá. Bůh nám skrz něho ukazuje, co je boží vůli pro každého z nás. Romko, taky. My budeme za chvíli končit. Předpokládám. Můžete si se to někde nebo tam stopnout? Tak. Zkusíme se ještě soustředit na to slovo. Takže na tom Emilovi Adamovi je to velice požehnaný služebník. A Bůh se v něm projevuje, zjevuje tak, že on buduje skrz něj to společenství. A ti lidé jsou proměňováni. A kdyby on to zabalil, možná by mnoho lidí na Slovensku dál bylo v plastu, dál se hádali, dál dávali automaty a krmili automaty a ty, co na tom vydělávají penízkama. Ale on to nezabalil a on sloužil a Duch Svatý si ho mocně používal. On je v tomto, on je v této boží vůli. Buduje ty dobré věci. A Pán se ptá, chceš ty budovat vstup do toho díla. A tady je napsané, že Bůh dal pastory učitele, aby připravil. A já jsem, jednou jsem o tom mluvil a říkal jsem, myslíš si, že když Bůh ti dává nějaký dar, že on ví, proč ho dává? A to můžu říct, no tak asi jo, Bůh je chytřejší než já. A já říkám, no dívej, Bůh říká, že dává pastýře. A někdo řekne, já nepotřebuju pastýře. A Bůh říká, já dávám pastýře. A někdo řekne, já nepotřebuju pastýře. A Bůh říká, já dávám pastýře. A ty ho potřebuješ. A teď už je to jenom čemu uvěříš, nebo čemu se poddáš. Buď uvěříš tomu bludu, že nepotřebuješ, že si se ve všem vystačíš, anebo uvěříš Bohu, který říká, že ti dá nějaké pastýře. A ty se máš modlit, kde jsou tvoji. Jo? Pastýři starší. Písmo říká na jiném místě, když je někdo nemocný, ať zavolá starší, což jsou pastýři. Takže ty, koho zavoláš? Kdo je tvůj pastýř? Kdo je tvůj starší? Jestli nemáš, tak se modlí, kam patříš. A já tady tímto budu končit, ale vidíte, že Bůh dává všechny ty služebnosti a zároveň tam je jeden takový, jak jsem říkal, že tam bude všechno slyšet. Milí, tam bude všechno slyšet. Zkusme se zasoustředit na to poselství. I kdo to poslouchá, tak Bůh dává cíl všem křesťanům, abychom byli pravdiví lásce, rostli všemi způsoby, ale je tady, dokud nedospějeme všichni k jednotě víry, je tady takový směr, který je udávaný a to je jednota. Takže vstup do toho buduj církev a buduj jednotu. Amen? Přijal někdo slovo pro sebe z tohoto? A je tu někdo, kdo věří, že to je slovo, které se mu říká z Bible, není jenom lidské slovo, ale že Bůh němu mluvil skrz to slovo. To je dobře. A teďka
Pán říká, jdi do toho slova. Když byl tady Steve Ryder, tak on se zeptal, kdo chce přijmout Pana Ježíše. To bylo před 20 lety, nevím, teď z hlavy. A celý kulturák zvedl ruky, že chcou přijmout v Rymařově. Celý kulturák, všichni měli zvedlé ruky, že slyšeli jak přijmout. A já široko daleko, co jsem se podíval, tak jsem byl tehdy jediný, který tu ruku nezvedl. A uplynulo x let a nevidím v Rymařově lidi, kteří by šli za Ježíšem naplno. Moc jich tam není. Takže nestačí zvednout ruku, ale je potřeba jít. Takže já se teď pomodlím a kdo jste slyšeli, tak můžete se modlit se mnou. Či já tě prosím, aby si jednal v mém srdci, aby toto slovo, které ty máš ve svém srdci, aby tvůj lid byl jednotný, aby mezi námi proudil tvůj život a tvá láska, aby tvoje moc to naplňovala a ať se bude dít cokoliv, ať budou dobré časy, špatné časy, tak aby jsme šli v tom tvém slově, které říká jasně, že máme usilovat o jednotu, máme milovat své bratry a sestry, což zahrnuje naši církev, ale i jiné církve. Zahrnuje to celé tvé tělo, všechny křesťany, kteří tě znají a nějakým způsobem můžeme uplatňovat tuto lásku tak, jak nás vedeš v tom městě, v tom regionu, v tom státě i ve světě. Tak tě prosím, ať každý, kdo tady je, nebo i kdo poslouchá a chce jít za tebou a chce být v této vizi, aby prostě se srovnal v tom Božím řádu, aby šel a kráčel za tebou v lásce a v tom budování církve. A ti děkuju, že budovat církev je jedno z největších povolání, které nám dáváš a souvisí to s tím tvým přikázáním. Milujte své bratry, protože láska buduje. Amen.